Honza Dědek v ostravském divadle Mír přivítá tři tygry, kteří jsou ve skutečnosti čtyři. Albert Čuba. Divadlo Mír je dotovaný z tantrického sexu? Jo. Vladimír Polák. U nás doma se střílelo. Robin Fero. Přes divadlo se mi rozsévač. Štěpán Kozu. Pojďme přistoupit na to, že delegace, jo? Snad nemyslej vážně točit tady. Kobres tady není, zima tady, genius tady prostě žádnej není. Máš problém s divadlem Mír? No, tak jasně, tak se podívej, tady přece nemůžeš točit jako to. Je tady problém. Máš problém? No, tady první pád, vole! Dělej, na nožku, dělej! O, tak, dobrá, že nejsi v Maďarsku, tam mají 18 pád! Dělej, nejme ostravský, vresli! Jo, kdo okom očem? Nejme, už chroptí, už chroptí. Takže, počkej. 31. prosince, 7 ostravských pádů s 3 tygry, možná přijde i Honza Dědek. Na jípku, do primy, primo. Na primě, přesně. Krychlí, na vozíku. Dobrý si.